To co je? Nevím. Já nevím, kámo. Hen, ale jaký má dobré botičky. To co vyprávěl? Excuse me. Kámo? Že nejdeš k nám, kámo? Nejde k nám, doufám. Dávej pozor, kámo. Takže čau, tu udělá, vítám vás u dalšího partu s Escape the Backrooms Info Flashem. Čau. Počkej, tady je Almond Water, tak zebereme. Dobre, seber. A tady Musíme v těch- najít tu místnost. Ano, no, kde jsou ty prostě dveře, prvé, lebo- co musíme spravit, najít klíče. A vlastně nevím, kolko klíčů tady je, možná tak 5, nevím. Tam je, on se tam schovává. Půjdeme do další místnosti, pojď do další. Ne, ne, co ne. Já jsem v té roomke. On tu je. Choď do té roomky, on jde za tebou. Ale ne. Uteká. Hej, no, otevři ty dvere. Proč mi tu zasínají světla? On tam je. Mám klíč, mám tam klíč. čeká. Hej, mám klíč. On vás spawnkilluje. Info Nice, Flash, tak mám počkej, klíč, já mám se klíč. tu ne. Já se tu porozhledám po něm, doufám, že nestihnem. Tam je. Já se tu schovám za ten tóny. Jde k tebě. Co? Asi. Ty? To co je? Hej, pozor. Jo, jde k tebě. Mám druhý klíč. Hej, mám druhý klíč. Rašneme to, či já nevím. Ináč halus je. Ne, já to nebudem říkat. Až potom. A tam je ta další roomka. Hej, on tam stojí. Pod. Stojí tam. Dobré. Dobrý. Dobre. Nice, to je ta roomka. Yes. Let's go. Dobre, takže nějaký počkaj. klíč. Já nemám. Tady je už ten klíč, tady ještě. Tak. A tady je klíč. Dej seber. Já si tam. Už len jeden? Yes! Co? Máme to! Co? My jsme to dali? Já nevím. Ne, počkej, kde to jsme? Kámo, my jsme asi v ten Pipe Rooms, alebo já nevím, ale povedz mi, Asi ano. že toto končí už. Tento level. Tak, otevřeme. No jasné. Co to je? Find the elevator inside the rooms. Aha, dobré. Tady Aha. takto. Typek? Kámo, tak jasně zas. No co robí? Já se zkusím ještě pokoukat. No, To ty si vole. robíš prdel. Ty vole. Info Flash, Kámo, já jsem to našel. Idem tam rychle. choď tam. Ale bohužel beze mě, já se zemřel. Jo, hej, dostal jsem achievement. Tak bys to... A já? Ne, Aha, ne. ukáž? To jde sem, hej, pojď sem. Ukáž? To co je? My musíme tam něco kodovat, však pojď si to kouknout reálně, tam máš nové Idem. hacky. Tady je taká tabulka zelená. No a tam choď, tam musíš nové kodovat, či co? Počkej. Aha, počkej. Ne, co nechci. Ne! Required code. Kámo, máme to. Ty jsi to dal? No, tam bylo naľavo slovo a my jsme ho museli najít vpravo. Teda opačně. Ne. To co to? Ne, další? Ne. Nerobí kaj. Aha. A, Já si zapal Nice. elektrinu. To co, hej? Poč. kam já nevím ani, co je toto za level. Cože? Aha. Note. It heard heard you. you. A já it heard you, aha. Počkej, tak. Zkus to dát na tlačidlo. Jo, mám to. A co tam je? Level 1, level 0, tak, že jako, co to je, potom garáž, to je ten habitable zone, gata exe, či, co to je? Počkaj, já to už asi mám, info flash, Máš? počkaj. No, počkaj, keď jsme něco unlockli, tak počkaj. Toto nech se otevře, dobré. Počkaj. Počkej, my jsme něco unlockli, takže počkaj. Tam byla někde, počkej, jakým vchodem jsme išli preč? Jednotka to byla. Jednotka? Tuším. To je 4. To byla jednotka, ne? Ano, Jo. ano, tady. Ano. Dobre, tak počkej. Oh. A jo, Co? Escape the Hub.
Kamo, co? Wow. Aha, stay in the light, prosím? Počkej, ale toto bych si dal na další part. Co ti se bojím? No. Toto bych si dal na part 3, jo, takže keď se vám tento part ľúbil. Dobre, takže jestli se vám toto video ľúbilo, tak dajte like a odběr a infoflashovi a čau, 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 čau. Čau.